Projekt českého hokeje pro mladé talentované hráče s názvem Dukla pokračuje v Litoměřicích s několika novinkami. Tou asi nejzajímavější je úzká spolupráce a propojení s trenérem reprezentační dvacítky Karlem Mlejnkem. Odpověď je taková, že jsme zase chtěli ten projekt povýšit o nějaký stupeň výš, aby prostě nad těma hráčima byl opravdu 100% dohled a ty hráči měli zároveň motivaci, že když tady zůstanou, tak opravdu mají velkou pravděpodobnost, že v té 20 budou. Svoji účast v Litoměřicích plánuju velmi pravidelně. Je to vlastně součást mý práce, takže velmi, velmi pravidelně. De facto 100% se jedná o domácí utkání, 100% se bude jednat samozřejmě i o návštěvu tréninkových jednotek. Neříkám úplně aktivně, protože samozřejmě mužstvo Litoměřic není složený pouze z hráčů do 20 let, ale samozřejmě, co si myslím, že bych řekl klíčový, jak pro mě, tak si myslím, že to je klíčový i pro projekt Litoměřice, je osoba Davida Bruka. David Bruk je mým asistentem, je mým kolegou v realizačním týmu 20, do 20 let a myslím si, že právě tady to propojení s projektem Litoměřice a s národním ústem do 20 let já vnímám teď aktuálně jako důležitý, jako klíčový a jako to, který ten nejen projekt Litoměřice, ale i národní ústo do 20 let může velmi, velmi posunout. Tak bude to samozřejmě, ten systém je jednodušší už jenom tím a bude efektivnější tím, že Karel je na plný úvazek. To znamená, on bude mít šanci sledovat nás a budeme v úzkém kontaktu, že to jsme v podstatě v denním, ale bude mít i čas objíždět samozřejmě jiný zimáky a jiný týmy, takže ta propojenost je dvojnásobná. Karel na plný úvazek a v podstatě já propojený nebo Litoměřice propojený je teďka s dvacítkou, co se týká trenérských postů. Snahou nového trenéra dvacítky Karla Mlejnka bude i to, aby se do závěrečné nominace na světový šampionát dvacítek probojovalo znovu ještě větší množství hráčů Litoměřic, které bude mít pod přímým dohledem. Hráčů, který aktuálně jsou v zámoří, je opravdu velmi, velmi vysoký číslo. To znamená, že trošku brousím jakoby do historie, že samozřejmě ty hráči z nějakých příčin a z nějakých důvodů zkrátka Kanadu upřednostili, po případě zámoří a do zámoří šli. A já si myslím, že je to práce nás, trenérů u mládežnických reprezentací, pracovat s hráči tak a zároveň ve spolupráci se svazem připravit prostředí takový, aby samozřejmě jsme jim umožnili ve finále i to číslo v těch hráčů, kteří pojedou na mistrovství světa z Litoměřic, samozřejmě zvednout. To si myslím, že není práce asi teď jenom na sezonu, ale že to je práce asi na víc let. Šéf Litoměřic Daniel Sadil si pochvaluje i nová jména zkušených hráčů, kteří by měli pomoct s výchovou talentovaných mladíků. V dresu stadionu tedy budeme vídat třeba Jana Vítězka, Martina Procházku, Patrika Miškáře nebo Petra Jánského. Honza Vítězk bude ten matador a to bude ten kapitán, který by chtěl, aby ten tým táhnul kromě těch trenérů. Hodně jsme spokojení s Jánským, jak nám pracuje s mladýma hráčema a je ochotný s nima hrát celou sezónu, je velice trpělivý a je takový jejich mentor, což je pro mě bylo obrovský překvapení. Já jsem šťastný, jak on se chová, proto je tady. A to samý musím říct, že si slibujeme od Honzy Vítězka, že on má určitě má motivaci, z nějakého důvodu jsem šel. A v jeho případě ještě bereme lídra kabiny, to znamená jasného šéfa kabiny, kterého jsme loni neměli a máme pocit, že by nám to mohlo hodně pomoct. Už nějakou dobu už mám kolem sebe vždycky ty mladší, vždycky jsem hrál s nějakým mladým a vždycky to klapalo, vždycky věřím, že jsem něco předal a vždycky se někde odpíchnul, ale teďka těch mladých tady bude hodně, že? Ale já říkám, já se na to těším, tak jsou to kluci zkušení, starší, takže já si myslím, že věřím, že to dáme dohromady a že to bude klapat. Budeme nový tým, jsme na to připravení a bude s tím samozřejmě hodně práce. Jsme teď měli dvě sezony úspěšný, takže jsme ten tým neudrželi, ale je pravda, že jsme i neplánovali to celý držet a chtěli jsme ten tým znova restartovat nebo oživit. Pro mě to bude vlastně nová pozice, nová zkušenost
jak jsem řekl, nová pozice a doufám, že se s tím nějak poperu. Já jsem byl vždycky do kabiny jako celkem v pohodě, neměl jsem nikdy s někým problém, takže já doufám, že to bude i takhle v této sezóně. Už teďka se ptají s pár klukama, znám s těma staršíma, že já si myslím, že si sedneme, uděláme nějaký to zdravý jádro a ty kluci mladší se do toho taky dostanou, půjdou tam k nám do té party prostě a uděláme kabinu, která prostě bude na tom ledě vidět a budou superový výkony. V minulé sezóně do její poloviny, tedy do mistrovství světa 20, patřili Litoměřice mezi špičku šance ligy. Po světovém šampionátu juniorů a odchodu mladých hráčů je to z výsledky horší. David Brux si ale na objektivní příčiny nestěžuje. My v momentě, kdy budujeme nový kádr v lednu, tak není vůbec prostor pro seriózní intenzivní trénink. Když to před sezónou, když my si ten tým vybereme, tak on nemá větší kvalitu než ten, který je lednovej, ale my si máme čas 3 měsíce pracovat. A ty 3 měsíce jsou znát, ale v momentě, kdy my máme nový mladý kluky v tom lednu, tak my už ten prostor pro to, aby jsme s nimi intenzivně pracovali, není, protože 3x v týdnu jsme hráli. Takže já tam vidím tyhle ty dva aspekty, proč bodově jsme ztráceli v obou sezónách, to bylo stejný. A bylo to z těchto důvodů, velký odliv hráčů a velká porce utkání, mezi kterými nelze se tolik připravovat. I přes velkou obměnu kádru a výchovu mladých hráčů Litoměřice v posledních letech zlepšují výsledky. Ambice tedy zůstávají vysoké i pro sezonu příští. Já si myslím, že tenhle ten tým v tom složení, jak ho teď připravujeme, mu patří to umístění určitě do té první osmičky. Jo? Všechno ostatní, bohužel nevím, co mi na to řeknou trenéři, ale mě jako vedení klubu zajímá to, že všechno ostatní by mělo být zklamání. Já si prostě myslím, že je to i pro tu výchovu těch hráčů. My se nemůžeme uspokojovat na tom, jestli budeme 10., 12. nebo jednou vyhráme, dvakrát prohráme. Jde to o to, že prostě my tady vychováváme mladé hráče a ty mladí hráči prostě potřebují se vědět, že prostě my pořád chceme, aby byli lepší a nejlepší, takže musíme mít ty nejvyšší cíle.